Krásný den, milovaní cukrouškové. Tak mě tu máte zas. A je to famózní šachovnicový dort. Do šláče nalij bílky, částečně krupicového cukru a ten tam přidám alespoň na dvakrát. Nejdříve začneme šlehat máslo s moučkovým cukrem, přidáme pomerančovou kůru a když máme našlehané máslo, přidáváme pomalu po jednom žloutek. Jdeme na to, teď tady bude symfonie pro dvě mašiny a pěkný rachot. Do misky dám máslo, pomerančovou kůru, moučkový cukr a začneme šlehat. Do našlehaného másla ještě přidáme rozpuštěnou čokoládu. Všechno máme našlehané, vyndáme si bílky. Bílek musíte mít takovýhle měkoučkej, aby nebyl sražený, aby se vám dobře spojovaly obě dvě složky, vyšlehané máslo, vyšlehaný bílek a nebyl sražený. Nejprve dám trochu bílku do té máslové složky. Tu základní žloutkovou část s máslem musíme s tou částí bílku promíchat proto, aby jsme ji zlehčili. To znamená, že pak ta manipulace další následná je jednodušší a máme krásnou hmotu. Tuhle uchvatnou pěnu přendám do bílku. Na hmotu v kotlíku prosím mouku. Provzdušněná mouka je vždycky k plusu. Balím všechny složky dohromady a hlavně vnímám, abych tam někde neměla jenom bílky nebo jenom mouku. Těsto máme hotové, dáme do formy. Nezapomeňte si rozpálit troubu na 180 stupňů. Těsto rozhrnujeme od středu do stran, aby se nám nevytvořila bakulka. A protože už mám troubu rozpálenou na 180 stupňů, tak zhruba 35 minut budu péct korpus. Zatímco se nám peče korpus, se pustíme do krému. A protože vy víte, že já miluju bublifuk, takže budeme dělat máslový krém z bílkového krému, neboli italského sněhu. Nejdříve do rendlíku vsypu cukr, lehce zakápnu vodou a dáme vaty na bublinu. V mezičase si vliji bílek do kotlíku a připravím se na šlehání. Vzhledem k tomu, že jsem metlou šlehala bílek, tak ji tam klidně dám zpátky. Vaříme cukr, víte jak to je, nejdřív máme rychlé bubliny, pak máme líné bubliny a když jsou líné bubliny, tak je to přesně ten bublifuk, kterým zaléváme bílek v robotu. Za chodu zaléváme cukrem bílek. V mezičase, co se nám šlehá italský sníh do studena, si svaříme sirup na prolévání dortu. Do rendlíku dám vodu, cukr, provařím, až je cukr rozpuštěný. Do rozpuštěného cukru vliji rum. Italský sníh se nám šlehá do chladna a my si v mezičase vyšleháme máslo s rumem a vanilkou. Máslo máme vyšlehané, bílek máme ušlehaný, co si víc můžu přát. Do italského sněhu přidáme máslo, po částech velmi pomalu, aby jsme neumlátili krém. Krémíček je hotový, tak si ho rovnou dáme do pytlíku. Patrně, ať ho nemáte zamatlaný až nahoru. Korpus máme upečený, samozřejmě vychlazený, takže ho vyndáme z rávku. Víte, jak se to dělá, že jo? Píchneme do rávku nůž a objedeme pěkně ve vzduchu takhle celý dortík a vysuneme bez poškození nádherně korpus ven. My ten rávek budeme používat, takže ho dáme na platičko a do toho rávku dáme dortovou folii. Proč? To za chvíli uvidíte. No a jdeme krájet dortík. To je přeci brnkačka. Pamatujete? Už se kolikrát krájeli korpus. Tak to je jednoduchý. Tak, nejdřív si zakrojíme vršek. Jedeme po obvodě krásně do kolečka, do kola. Korpus obrátíme a jedeme do kolečka, do kola.
a máme spodní. Tenhle ten spodní plátek namažeme brusinkovým džemem. Brusinka a rybíz jsou absolutně ideální džemíky do dortu, protože nám dávají pikantnost. A já ty protipóly mám hodně ráda. Vložíme do rávku, pěkně ho tam utemujeme na dno, no a už se chystáme na to kouzlo. Teď je to o tom, jak moc velkou tu mozaiku chcete. Zda chcete hodně malé kostičky, anebo velikánské kostičky. Takže jdeme na půl. A znova na půl. A druhou polovinu zrovna tak. Takže máme čtyři plátky zhruba 1 cm vysoké. Skrojím si první část, ta většinou se nepoužije. A nakrájím si proužky. A z těch proužků budeme skládat ten náš krásný šachovnicový dort. Hned si pomažu vrchní část. Já ti mám připravenou krásně. První řadu vyložím korpus po celém obvodě. Vždycky napojuju krásně ty proužky podle řezu a vytvořím vlastně terč s odhadem na šíři stejnou, jako jsou ty proužky. Udělám druhou řadu, uděláme třetí řadu, ještě nám to vychází na malou kuličku. Není to úplně teďko přesné, že jo? Vidíte to, že to není úplně přesné, nevadí, my to srovnáme právě tím krémem. Do každé té mezery nastříkám krém a i do středu a možná i do čtvrtka. A teď postupujeme opačně, to znamená tam, kde je krém, položíme korpus. A takhle postupně pokračujeme, až máme ten dort celý vyplněný. Dort prokapu rumovým sirupem, nebo lépe řečeno proliji, a doplním krém a dám horní plátek. Horní plátek pořádně utěsnáme a ideální je, můžete-li ten dort zatížit a dáte do ledničky, necháte ho řádně stuhnout, abychom mohli pokračovat na té finální péči. Je právě to zdobeníčko a obalení čokoládovým plátkem. Šachovnicový dort nám pěkně stuhnul, takže ho jdeme dodělat. Fondánovou polevu si dám do rendlíku a naliji rum a rozevřu si dortik a sundám dortovou folii, očistím si pěkně vršek. No a nyní dohřeju pěkně fondan tak, aby vás jenom jemně pálil. Samozřejmě nesmí být úplně převařený. Hotovo a dort polijeme. Nastříkáme čokoládou a vytvoříme na něm šachovnici. Mám tam super jemnou malou dírku. A teď jdeme dělat osnovu. Ob čtvereček vyplníme čokoládou. Opět jsem trošku klepla, aby se ta čokoláda usadila, a uděláme rantlík. Na prkenku si dám dortovou folii, kterou mám přesně odměřenou podle obvodu dortíku. Vezmeme dortovou folii, kterou máme změřenou přesně podle obvodu, plus zhruba takové 4 mm. Naneseme na folii. Čokoládu mám mírně zavadlou, což je také důležité. Kdyby byla moc tekutá, tak se vám bude špatně dávat okolo dortu. Oblepený dortík, necháme čokoládu vytuhnout a budeme pokračovat v dekorování. Jdeme si krásně ozdobit dortík a protože se blíží Vánoce, tak tomu dáme vánoční nádech. Krása střídá nádher. No a použijeme čokoládové ozdoby. Trošku perletě
aby jsme dělali ještě víc slavnostnější ten dort, než máme. Máme tady jednu krásnou šišku. Badián, neboli hvězdicové kořeníčko v čokoládě. Ne v čokoládě namočené, ale udělané z čokolády. No přeci z kořice, tak Vánocům patří také. Pak si sem dáme vonavou vanilku. No a potřebujeme trochu zeleně. Nám trošku připomene vánoční stromeček. Nahřejeme si nůž a nejdřív, tak jako u Harlekína, jdeme z boku. Milí cukrouškové, máme krásně ozdobený dort. Myslím, že nám bude pěknou ozdobou na vánočním stole. A jak vidíte, šachovnici máme také. Co asi já musím udělat, je prostě je luxusní. Ovšem, tenhle ten dortík není o tom, že ho uděláte obrovský a budete jíst veliké kusy. Tohle to je přesně typ dortíku, který uděláte menší a malou porcičku ke kávě, tak, aby vás pohladila. Vesmírně, nesmírně se na vás těším v příštím videu z Mirka Studia. K tomuhle dortu vám přeji velmi příjemný čas strávený s pečením. Mějte se cukrouškově!